Takže zdravím kytaristy, kteří se rozhodli k solový kytaře. Takže tohle je třetí díl pro ty méně pokročilí, kteří se s kytarou jako solovou seznamujou. Takže v minulým díle jsme si řekli, proč se neučit arpeggia, jestli se učit nebo neučit noty, co je durová stupnice, co nám říká, že je to vlastně melodická řada. A dneska bych se chtěl zabývat dalším akordem, který je si myslím taky dost důležitý, který je postavený taky na třech tónech. A tomu se říká lomený akord. A to je, že za tím lomítkem máme tady takhle standardní, zase vám to budu ukazovat všechno v C-čku. Standardní kvint akord jsme si řekli, že je postavený na prvním tónu, třetím a pátým. Tak to je takový základní akord, který je takhle myšlený jako quint akord. Quinta latinsky je 5, tercie latinsky jsou 3, prima latinsky je 1. A co je lomený akord? Lomený akord je, že tady máme tu terci, já si to synchronizuju. Takhle si to synchronizuju. Máme tady základní quint akord majoru, C majoru. A lomený akord nám přidává do toho akordu za tím lomítkem basový tón. Pozor zase, aby mě někdo nesejmul za to, že tady zase kecám nějaký voloviny. Nemusí za tím lomítkem příslušet přímo k tomu akordu ten basový tón, jako k C-čku patří basový G. Takhle máme lomený, kdy nehrajeme kvintu nahoře, ale hrajeme tu spodní terci, to je vlastně ta kvinta, ale dolů je to kvart. Takže my nehrajeme tu kvintu, ale tu spodní, to spodní E, teda to spodní G jako basový. To znamená, máme napsáno G, lomítko, C a jeho tercie E, jo? Takže G, C a E. Tenhle ten akord je docela důležitý. Ještě teď trošku zabrzdím. Já tady tím kytaristům říkám flašinetáři, protože mastí ty akordy tak, jak se je naučili přes 6 strun. Prostě mastí takhle, jak se je naučili. A to právě pro toho začínajícího soláka, pokud takhle se naučí hrát, je velká brzda. Protože mu uniklo to, co se měl naučit, a to je ta skladba, ta struktura toho akordu. To znamená, včera a předevčírem jsme si řekli, jak vypadá quint akord, jak se na melodický nějaký řadě durový, teda durový stupnici, která je melodická, se harmonizují akordy. A aby si každý ten solák uvědomil, že vlastně ten akord má složené nebo má tři základní tóny, a to je 1, 3, 5. Primu, tercii, kvintu. Jo, to je takovej základ pro toho soláka. A jak já říkám, ty flašinetáři ztrácí prostě úplně orientaci o tom, co ten akord obsahuje, jo. Ale už jsem to řekl v jednom videu, že solák si musí uvědomit, že když ten akord zahraje takhle přes 6 strun, má tam pouze tři základní tóny. A to je to C, tercie E
a kvinta. Ať to bude hrát kdekoliv, jsou tam pořád tři základní tóny. Pokud hrajeme oktávu, tomu se říká čistý interval, jestli hrajeme basovou, nebo oktávu, nebo o dvě oktávy vejš, tak ucho, pokud to hraje v nějaký harmonii, to vnímá jako totožný tón. Ucho, lidský ucho moc nerozlišuje, když ty tóny jsou vlastně bytočtově nalazený tak, že vytváří podobný souzvuk, tak je ucho vyhodnotí jako totožný tón. Jo. Proto to E basový. Tam ucho vyhodnocuje jako totožný tón. Jo. A tomu se říká taky čistý interval, protože C majoru nám definuje, jestli je to, do jaký rodiny patří, to znamená harmonický, jestli do molový stupnice nebo durový, to nám říká ta. A Gčko, Cčko nám neříkají, do jaký rodiny patří, takže ten souzvuk, ta kvarta, my můžeme hrát v jakýkoliv jiný stupnici. Jo. Nedefinuje nám do stupnice, nebo do jaký stupnice, do jaký rodiny patří. Takže to je lomený C. Zase podotýkám, aby mi zase někdo nepsal pod video, že zase mystifikují lidi. Nemusí to vždycky před tím lomítkem být to basový, teď mluvíme o Cčku, basový G. Jo. Ale v první řadě je myšleno to, že když je to lomený C, tak se myslí ten myšlený ten kvint akord, ke kterému za tím lomítkem ten tón patří. Tak když budeme hrát takhle plně přirozeně, tady takhle se hraje ten F, což běžně kytaristi hrají, oni si to neuvědomujou, ty co začínají, jak říká ty flašinetáři, co takhle nějak začínají používat akordy k tým písničkám. Tak vlastně hrajeme 1, 2, 3, 4, 4. Hrajeme souzvuk 4 strun, 4 tónů. A už vlastně tam hrajou i to lomený C, to znamená to Gčko. To znamená G basový, lomítko a teď tam jde celý ten akord. A ten akord je pro mě docela dost důležitý, protože tady zrovna v toho basového G nám vychází spoustu melodií. Jo. Je vlastně tady na tý, jak já říkám, že mám akord rozdělený na tři stupně, nebo pozice na tom hvatníku, a to je tercie, tady máme tu kvintu, jo, tercie, a tady máme tu kvintu, tady vlastně máme, z té kvinty, kdy začínáme, tak můžeme tvrdit, že hrajeme lomený C major, jo. Ale pro mě, že hraju z kvinty, jo? Jo, slyšíte, už vám to připomíná spoustu písniček, jo? Že z toho lomeného C, nebo z každého toho lomeného majoru nebo minoru, začíná spoustu písniček, a hlavně molových, jo? Když vezmeme Amy, takže pro nás, pro Amy, to Ečko je vlastně kvintou a zahrajeme tam ten melodický interval, jak já říkám, že rozlišují intervaly po třech tónech. To je ajolská amolová stupnice. Protože
protože nám to končí v E7, tak tam hrajeme harmonický mol. Takže my tady můžeme hrát dva moly, jo. Tak o tom nechci mluvit teď, jak míchat nebo mísit stupnice. Jenom vám ukazuju, jak to v té běžné hudbě funguje, jo. Vrátíme se zpátky do toho Amy, jo. Ale v základní stupnici, když jsme se z aeolského módu, je zase C dur rozšířená na tu na ten harmonický mol, kde do té celurové stupnice přidáváme jeden křížek a je to GIS, jo. To jsem, myslím, probíral v té další sekci. Takže... A teď... Proč vám ukazuju tady ten akord? A kapela, co nám říká A kapela? A kapela je zpěváci, kteří hrajou absolutně bez hudebních nástrojů. Tam máme nějaký první, druhý, třetí, čtvrtý hlas, že jo? Takže když si to rozdělíme za tím to lomítko, takže já teď ten samej melodický tvar, nebo po těch intervalech na té melodické stupnici budu hrát z každý ty pozice, jako by to hrála a zpívala a kapela. To má jeden chlap by zpíval z Gčka, druhý z Cčka a třetí ženská tý tercie z Ečka, jo? Takže to by zpíval první hlas toho Gčka, to by byl bas. Druhý hlas by hrál z tóniky, to je to Cčko. A ta ženská by nám zpívala. Máme tři hlasy. Zpívali by dohromady, tvořili by harmonii a měli bychom tam první, druhý, třetí hlas. Jo? Takže já i jako sola to takhle rozlišuju. Jo? Že já můžu hrát jednu melodii a v jednu sloku zahraju. A teď budu hrát z toho Cčka. A teď to budu hrát z té terce. Jo, takže my můžeme takhle okořenit, když máme nějakou třeba jednoduchou skladbu, tak si to, připomenout si tu A kapelu, máme první, druhý hlas, jo. Takže v tomto případě máme první hlas, Gčko, pak máme ještě basovice, samozřejmě. Toniku Cčko, tonika Cčko, protože hrajeme v celurový stupnici a na majoru to C je vlastně tonikou a primou, jo. Tý tercie z toho Ečka, pak ještě távová kvinta. To může nám ještě zpívat čtvrtý hlas. A většinou čtvrtý hlas nám zpívá devítky a sedmičky. To znamená... Jo, může zpívat se ještě sedmičkový hlas a ten je jeden z nejtěžších, protože tam nemůže kolikrát podle té melodie, když jdou tóny dolů, jo, tak to nemůže takhle kopírovat, jo. Jo, na stejný pak jde. Cčko. Jo, takhle. Jo, takhle. Takže si vždycky představte, vás to rychle napadne A kapela a máte nějaký tři nebo zpěvný hlasy, jo. Takže akord s lomítkem je, že hrajeme tu po
pokud není definováno jinak, hrajeme to, to basový G na C-čku, jo. Protože vždycky, když je napsaný lomítka, tak je myšleno za tím lomítkem, když je to C, že ten první tón před tím lomítkem je to basový, jo. Ale není to pravidlem. Ale ve většině případech, v 80 případech to takhle funguje, že pokud se zapisuje akord s lomítkem, tak se myslí, ten kvint akord je ta kvinta vynechaná a je ta jeho kvinta braná jako kvarta basová. Jo, jsou si nevím stejný, jo. Jsou o oktávu jenom postavený mezi sebou, jo. Ale oni v podstatě zní stejně, jo. Takže tady vlastně na tom na té kvintě, na tom Gčku máme vlastně na tom třetím stupni to lomený C, jo. Takže ho hrajeme do kvinty, jo. Tady máme Cčko. Tady máme oktávu, takže my to Cčko máme mezi oktávou jako v půlce té oktávy, jo. Jo? Takže tohle jsem vám chtěl tak nějak sdělit. My jsme se ještě seznámili s zlomeným akordem. Funguje to jak pro major, to má s velkou tercí, a pro akord s malou tercí jako minor. Jo? Na ámy nebo cmy. Ale zůstane mu tý cedrový stupnice, protože nemáme zde Bčka, pokud nehráme teda sedmičkový akord, protože pokud budeme chtít C7, už tam máme B. To znamená Ice, jo, ale vlastně je to Bčko nebo HS, tak se to píše, nebo CES se to taky píše, jo, to Bčko. Takže máme tam vlastně Bčko, jo. Takže to už patří do Ebdurové stupnice, jo, pokud máme jedno Bčko a přísluší tam i Demol stupnice nebo Dmy, který je nám vlastně koresponduje i s Cedurovou stupnicí, jo, v té melodické řadě. Takže lomený. Jo? Takže takhle, abyste pokročili dál. Samozřejmě, že můžeme si tady napsat před lomítkem i to E. A to je ta spodní tercie. Vlastně takhle máme jedno C a tady máme oktávu V. My nebudeme hrát to basový Gčko, ale budeme hrát tu terci. Takhle se hraje koncertní Cčko, kdy hrajeme C, E, G, C a tu terci, jo. Jo, takhle se drží koncertní. Vyloženě kytarový akord, jo, kdy za tím lomítkem budeme mít tu terci spodní. Ale v první řadě z 80 případů, když máte lomítko, tak vždycky je myšleno tady ten akord přes čtyři struny. Jo. A většinou přes čtyři struny se hrajou a sedmičky nebo májový, jo, májový akordy, devítky a tak dále, jo. Tady v tom lomítku máme ještě takový ten, je to vlastně u nás na kytaři bráno jako G7, ale v podstatě, protože tady hrajeme triton F, háčka a to basový G, tak nám vlastně tady máme terci Gčka a háčka terci a Gčko, to je patří k tomu, a když ještě ho zlomíme do toho basového D, tak už můžeme tvrdit, aniž by nás někdo osočoval, že
dáme lomení G7, ale jakmile já tam to lomítko nenapíšu, nebudu ho teda hrát, tak můžu tvrdit taky, že je to G7. Poslím, je to hmy 5, jo, hmy minus 5, protože je to lomený, pro mě je to lomený G7, ale jakmile já tam nenapíšu to lomítko s tím Gčkem, jo, tak je to hmy minus 5. Jakmile tam dám to lomítko a napíšu před to lomítko to G, tak je to G7, jo. Proto jsem dal ten spor. Pro mě je to pořád G7, ať si každý tomu říká, co chce, jo. Protože když já budu hrát přes 3 oktávy ty 3 tóny, tak to bude furt G7, jo. Protože já tam potom to Gčko zahraju, že jo. Teď už to zahraju to Gčko, to je za tím, před tím lomítkem, tak je to G7, jo. Něco podobného je tady, že by mi někdo mohl říct, ale tohle to není přesně podle nauky G7, jo. Proto jsem řekl, že když tam dám to lomítko a zahraju to Dčko, to je vlastně ta kvinta, kterou já tam nehraju tadyhle v té oktávě, a zahrál jí v basu, tak už je to G7. Ale jsou lidi, že se budou dohadovat, že to G7 není. Jo. Prostě je to takhle ve škole naučí a oni to budou papouškovat dokola, budou vás o tom přesvědčovat, než jim vysvětlíte vlastně, že když to budou hrát i třeba na piano přes 3 oktávy a to Gčko tam potom, nebo tady teď to Dčko budu hrát, protože tam patří. Protože já jenom ten daný tvar, který momentálně chytám, ho tam nechytám. Takže když budu ten jako rozkládat, tak ho tam už potom chytat budu, tak pak teprve to ty lidi pochopí. A takhle prostě je to tam naučí v té škole někde a učitel se to naučí taky a papouškuje to dál a on se na tě nezamyslí, protože mu za to bere prachy a on by se měl zamýšlet nad tím, jestli to dává nějaký smysl. Jo. Prostě takhle to vidí napsaný v osnově ten akord a je tam napsáno. Hmy minus 5 a čau. A on se tím nepotřebuje zabývat, on třeba se muzikou neživí, on muziku jenom vyučuje, takže on je teoretik, on není praktik. Ale já jako praktik, jako solák, pro mě je to G7. Ať si to do osnovy zapíše, jak chce, já se do osnovy podívám se na to, řeknu, ještě tam mohu dopsat to Gčko, je to G7. Ale musí to parchantit, že tam musí napsat hmy minus 5, jo. Tam je snížená kvinta. Ale to nic, to je spoustu takových věcí, které se v naší hudební nauce vyskytují. A když se s někým pustíte do nějakého takového rozhovoru, kde je to konfliktní, tak horko těžko takového člověka přesvědčíte o tom, že můžete mít taky pravdu, jo. Když jste třeba tu školu nedělali. A proto vás to takhle učím, abyste si to vlastně ty akordy takhle seřazovali, já vám to ukazuju, protože vám to bude dávat smysl. Protože některý notový zápis nebo některý akordy, které jsou pojmenovaný, vám vůbec jako nebudou dávat smysl, proč jsou tak pojmenovaný. Protože, jak jsem vám včera ukazoval, tady mám přes 6 strun zase kytarový akord, který normálně někde ho viděl napsaný jako standardně Ami 7, protože to Ačko pouštíme do toho G, sedmička, že jo, takhle. Jo, to jsou takový různý akordy, který jsou docela sporné a my si dají zapsat různým způsobem. Takže abych se vrátil k tomu lomenému C. A to je, že nehrajeme teď tu kvintu na 5. stupni, ale dolů na 4. stupni vyhrajeme to G basový. Jo. Jako tady hrajeme takhle plnej C durovej akord. Jo. Tady hrajeme taky to lomení. Klasický, hutnej, plnej akord, C-durovej, jak se říká, že jo, jak je to C major, C major lomený, jo, s Gčkem.
hraje takhle s tím Ečkem, jo? Takže to lomítko tady, před tím lomítkem máme Ečko. Jo, basuju tam Ačko, Gčko a Ečko, jo. Už je vlastně, když se na koncertě vyhrává. Takže asi takhle, já se vám ještě ukázat vás ještě seznámit s jedním akordem. Tady potom za tím lomítkem ještě nám jdou takzvané čisté intervaly, to jsou power akordy. To basový G a basový C, jo. A už nám vychází celý bar, jeho barový akord toho C. Quint akord s přidanou oktávou, jo. Jo, takže takhle ještě jsem chtěl dodat, abyste byli ještě obeznámení s tím lomeným akordem, který budeme potřebovat potom do další té školičky, kde vám budu ukazovat, jak rozkládat ty akordy, jo, ty arpeggia a rozložený akord česky a vlastně navazovat na ty stupnice. Jo. Vidíte, že i v tom akordu máme tu cedrovou stupnici. Jo. Jo? Takže asi tak. Myslím si, že lomený akord jste asi pochopili, pokud ne, tak pod video. A příště se budeme zabývat tím, jak tyhle ty akordy využívat. Jo? A budeme zase pokračovat jenom v té základní melodické durové řadě, zvá C dur. A podíváme se na terci, jsme se podívali, podíváme se ještě na ty sekty, které jsou hodně podobné tercím a ty mají daleko větší funkce rozšíření než ta tercie. Jo? Ta tercie, jak jsem říkal, koresponduje s C majorem, C major a A minor mají společnou tercii. Jo? Takže ono s těma sektama je to trošku složitější, ale taky zapojení tady toho intervalu je docela v melodických slovech účinnější. Jo? Když kolikrát ta tercie někdy špatně zní, ne každá kytara tu tercii umí strávit, jo, zvlášť, že je trošku nabroušená nějakým boostrem, jo. Takže se opatrujte, ať vám to hraje a někdy příště.